Adame, jsi tam? Běžte okolo, prosím vás. Jo, jsem tady, Janičko, co se děje? Adame, tady ve křoví u africký vesničky nějaký had. Jo, to asi bude jedna z těch užovek, který jsou kousek odtud, ale to nic není, je naprosto neškodná. Ne, to rozhodně není užovka. Tenhle je výrazně větší. To není možný, kdyby se tam vzal. Adame, já nevím, kde se tady vzal. Můžeš přijet a pomoct mi? Hele, rozhodně se ho nepokouši odchytit, hlavně když nevíš, co je to za hada. Dobře, ale tak už přijeď. Jsme tam za chviličku. Vám tady utíkají hadi. Vy s tím nic neděláte. A ještě, když vám to laskavě oznamuju, tak se tváříte, jako bych vám chtěl ubližovat. Ale tady se nikdo netváří, jako že mu chcete ubližovat. Já jenom si myslím, že jste to mohl nahlásit v klidu. Proč se tolik rozčilujete? Vy jste dobrá v klidu. Mě tamhle přes chvíli nějaký velký had málem sežral dvě děti. Ale... A já bych měl chodit tady potichoučku, abych nerozhodil zaměstnance vaší zoologické zahrady. Paní, já vím, jak je to. Vy totiž nevíte, co dělat, a proto se mě snažíte manipulovat do toho, že já se nechovám slušně. Ne. Můžu vidět, co se tady děje? Ale poslali dlouhýho, protože bystrozrakej si neví rady, že jo? Chovejte se prosím vás slušně, není důvod, abyste se vstekal. Já nemám důvod se vstekat. Drahý pane, mě tamhle nějaký velký had před klímálem sežral dvě děti, plazí se vám tam pod lavičkou. Můžu vidět kde? No jistě, já vám to ukážu, už jsem to několikrát vysvětloval týhletý zpomalený kolegyni. Pane, kdyby moc pomohlo, kdybyste nám ukázal, kde to místo je. Prosím, a tady máte jako kompenzaci. Lvíčka, prosím. Lvíčka. Já mám dvě děti. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.